když mi to taky jako nebaví, se tím majce jako hrabat. No jasně. A vy nevidíte ty čáry na silnici? Nebo prostředku jako normální jezdit? Prosím tě, chovej se normálně. My si tykáme? No, a my si tykáme. A na koho troubíš vlastně? Hele, ty čuráku. Jdi do hajzlu, vole. Smrde!